na velerybář, vole. Tak nám to ukáž, vole, jak se to nadhazuje. Bežde jí paní Bumbár. Hodin, černý. Žbluňk, to plesklo. Jako novou nástrahu, to čeří hladinu, ty brjo. Tam skočí nějaký žralok. No. Kam to švihneš? Doprava nebo doleva? Co je? Přístaviště na priglu. Tak. Tam ty bubliny, tuto... No. Že rybář, to je pytlák. Plesk.